pánové, drazí přátelé, vítám vás na dnešním premiérovém představení 4 minikomedii pana Pierra Henry Camilleho. A hned ze začátku se budete moci přesvědčit, co se může opilci přihodit a co mu může přichystat jeho krásné a milé dítě. Tedy opilcovo dítě! Pracovala po celý boží týden bez chvilky odpočinku. Má ubohá matka se odevzdat 7000 podítek podpaždí do svého konfekčního podniku. Zatímco můj nehodný otec se opíjí po hospodách starého města. Když jsem zpátky, nevrahé dítě. Už kupila jsem ze své hubené mzdy několik rycerů, abych ti koupila tuhle skromničkou hračku. To je ovčin. S malým ovčáčkem. Malou ovčačku, malými ovečkami, růžovými petličkami a zelenými stromečky. Dnes máme sobotu. Tvůj hanebný otec se vrátí opilejší jak obvykle. To zase padne ran našem ubohém Ach, kdyby mi bylo 7 nebo 8 let, to by si viděla, jak rychle bych tě osvobodil z područí tvého katana. Četl jsem v novinách, do kterých balíš své dílo o hrdinských činech těch malých dětí, které proženou kvůli hlavou otce, aby zachránili matku, nebo které probodnou matku, aby zachránili otce. Ale běda, je mi teprve 6,5 a revolver by byl příliš těžký pro mé útlé dětské ručičky. Drahoušku, my jsme se s osudem. Snášejme bez reptání, urážky a ústky tvého hanebného otce. Jdi spát, já půjdu do vedlejšího pokoje, abych šla celou noc potítka. To bude můj otec hanebník. Bude chtít jako obvykle vniknout do pokoje, kde pracuje má matka, aby jí omráčil ranou boty. Ach, už je toho příliš. Číše trpělivosti přetekla. Postavím se na její obranu. Kde je matka? Pracuje ve vedlejším pokoji, aby vydělala na náš chléb ve zdejší. Hanebný otče, neproješ! Já že neprojdu! Dnes! A
vrátí. Otče? Já ti ukážu, co udělám s ovečkama. Můj ubohý ovčí. O, štěstí! Můj hanebný otec, znaven rozdupáním ovčína, usnul hlubokým spánkem spokojeného hovada. Má matka nebude dnes večer vita. Kdy přijdu na to, jak ji osvobodit trvám. Otce, vem do mě! Můj otec stále spí. Ani strašlivá bouře, která právě vypukla, ho nevzbudila. Hrom strašlivě burácí, zatímco má matka šije ve vedlejším pokoji potíka. O, jak strašlivá noc pro dítě sotva 6,5 leta. Už půl hodiny marně přemýšlím nad tím, jak se zbavit odporného otce. Vem do mě, otce. Vetor mluví ze spaní. Mé ubohé ovečky. A jen jeden malý zelený stromek unikl skáze. Je to pokyn pro zřetelnosti. Náhlá myšlenka bleskla mou hlavou dítěte. Našel jsem prostředek, jak se zbavit hanebného otce a manžela. Vykročme potichučku a zasaďme stromek do tlamy mého žlava. V jedné školní knížce jsem četl, že blesk zabíjí osoby, které se za bouře skrýjí pod strom. Vzdálme se. Přátelé, možná i nepřátelé divadla, právě jste zhlédli
tragickou hru o nešťastném rodinném soužití. A nyní zhlédnete neméně tragickou hru o největším neštěstí, které může potkat v životě muže. Kleštěnec prales. Už jsou to dva roky a já stále očekávám návrat svého manžela. Vrací se z průzkumných cest po pralesích. Už si šindu po boty. To je on! Dobrý ženo. O, polévka je na stole. To je všechno, co mi dokážeš říct po tak dlouhé cestě panenskými pralesy. A ty panenské pralesy nejsou už vůbec panenské. Nejsou ty časy, kdy si průzkumník musel natřít celé tělo vazelínou, když chtěl proniknout do takového pralesa. Dnes je takový prales úplný veřejný lesy. Mimochodem, musím ti šetrně sdělit špatnou zprávu. Jsem vykleštěn. Ne, vykleštěn. Když jsem prozkoumával jeden z těch proklatých panenských pralesů, přihodilo se mi jedné noci mrzuté dobrodružství. Ve spánku mě přepadl svou motu. Laboratoře, aby navrátil se u vladaři blání, mi odňal žlázy a operoval mu je. Po této operaci mě opice propustili. Nebesa, ale ty už nemáš! Je
běda. To je strašné. A o to strašnější, že tvá mrzutá příhoda nám přiráží. Mohli takový výraz ještě vůbec použít? Dvířka ke šťastné budoucnosti. Připravuje nás o dědictví po tetě Viktorii. O dědictví? Po tetě Viktorii? Ano, zemřela za tvé nepřítomnosti. A odkazuje nám veškeré své jmění. O, to je radost! S podmínkou, že budeme mít alespoň jedno dítě. Prokletí. Jaký osud, a já tě čekala celá rozechvělá touhou, abych vykonala poslední vůli tety Viktorie. Pojďte bych a honit. To je tam. Zorganizuj tam dole výpravu a probereme panenský palec všemi směry, abychom zajali krále opic. Ale jak ho chceš poznat? Všechny opice jsou stejné. Ne, byl plešatý. Ale je plešatý. Poznal bych ho mezi tisíce opic. Bohem, a kéž je mi jdeme příznivo, abych opět našel své žlázy. Už jsou tomu dva roky, co se můj manžel honí po pralesi. Nemám od něho už žádné zprávy. Dospívám k smutné jistotě, že zahynul na svých nebezpečných pátráních. Nedoufají více, že ho když spatřím a také, abych nabyla dědictví po tetě Viktorii, jsem se vzdala chlípnému promptníkovi ze Saint-Germainské čtvrti, který mě vytrvale obléhal svými naléhavými dotěrnostmi. Ale co to slyším? O ty dupou posvěry, nebesa, můj manžel, jsem ztracená. Vracím se s prázdnou. A co to vidím? Říšnice! Světování, myslela jsem, že si mrtev a kvůli dědictví po tetě Viktorii. Jsi dala udělat dítě? Zatímco já jsem se marně hodil po pralesi, abych našel své pohlaví. Panice, bylo pohodlnější. Odřízám, že jsem se nevzdala z lásky. Ten již posloužil, aniž to tušil mým skrytým záměru. Nebyl ani mladý, ani krásný. Co na tom? Dítě, které se narodí, bude plodem cizoložství. Ale dědictví... Nestojím ale za takovou cenu. Nestojím o peníze, pokud ale nezneustědím. Službám. Zabil vás! To je vaše právo. Začněte tedy. Ano, ale nejdříve vám prozradím něco, po čem vám spadne hřebínek. Má žena se vám zdala z čistě sobeckého zájmu, aby nabyla dědictví po tetě Viktorii, protože mě opice odnali pohlaví. Neznáte příčinu chování mé ženy. Neučila to ani zajisté pro váš vzhled, ani pro vaše mládí. Nebo čím více se na vás dívám, tím více se ptám sám sebe, jak jste mi zrovna vy,
mohl nasadit parohy. Ubohy, svrasklý Adonise. Tak promiňte, pane! Nedovolím, abyste pochyboval o mé mužnosti. Však mě stála dost peněz, abych na ní mohl být hrdý. Co tím chcete říci? Chci tím říci, že jsem zaplatil velmi draho za operaci právě opačnou, než které vás podrobili opice. Jakže? Transplantovali vám žlázy z gorily? Ano. A ona opice, jenž můžete spatřit tamhle na podstavci, je právě ono zvíře, které mi seslala sama prozřetelnost. A jemuž vděčím za omlazení své mužnosti. Nebesa? Ale já se nemýlím. To je on? To je dupič mých žláz? Poznávám ho podle jeho čokoláde plešatosti. Je to možné? No o tom není pochyb. Přísloství neexistuje. A čo jste zachráněna? Zřejmě snad. Ale tady není žádné snad. Dítě moje. Ano, moje. Budu se moci ujmout bez uzardění dědictví po tetě Viktorii. Ale abych nezapomněl, pane, musíte mi vrátit mé žlázy, slyšíte? To jsme pohlaví. Zbytečně křičíte. Jsem čestný muž. Do týdne máte zpět. Vážení přátelé, nyní bude následovat velice smutný příběh o tom, kdy smrt prozradila něco, co se mělo vědět úplně na začátku. Odhalení, které přišlo pozdě. Skrývám pod svou temnou pláštěnkou plod hříšné lásky mé vznešené druži. Toto děcko zplozené v cizoložství musí zmizet. Hej, Chrapolné! Co si pánstvo přeje? Jaké je tvé poslání, Chrapolné? Jsem komisionář. Jsem podle to pravé. Svěřím ti něco do komise. Chop se tohoto dítěte. A jež jej hodit do vody. Byl bych to vykonal sám, ale řeka je dosti daleko a cítím se dnes trošku unaven. Pravda, měli jsme dnes odpoledne velké vedro. Nuže, tady máš hrst zlaťáků a pospěš. Ach, byl bych zapomněl. Uvaž mu kolem krku těžký kámen. Ale, to není třeba. Ve svém věku určitě neumí plavat. Učím, jak ti říkám. Ten troup neví, že to dítě je syn potapěče. A tak, pro jistotu, člověk nikdy neví. Dobré. Přistup blíže, Izabelo. Cítím,
že mé poslední vydechnutí se k vapem blíží. Odhalím ti tajemství tvého zrození. Je tomu už 20 let. Bohatý velmož mě pověřil abych utopil dítě. Já však neměl dost odvahy, abych vykonal tak zrůdný čin. To nemluvně bylo tak roztomilé ve svém povijanu, že jsem se rozhodl přijmout ho za své. Měl jsem geniální myšlenku převléci jej za děvče, abych ho uchránil před jakýmkoliv pronásledováním. A tak dítě vyrostlo bez jakékoliv potuchy o svém skutečném pohlaví. A tak to dítě si ty, Izabelo. Ano, dnes se to máš dovědět. Má dcero si chlapec. Učerta, to jste mě nemohl upozornit dřív, mám milence. Dnešního večera nemůže být nic jiného, než noc orgií v Neslavské věži. Smíra, to dva! Pouťový šašek! Zajdu si do hostince. U nakadeřeného utopence, stojícího na břehu Sény. A vida, koho to tu vidím? Můj přítel, Keklis Notrdamský. Ano, já, na mizině a zoufalý. Copak? Ale... Ukradli mi kuličky světeného jmeny, s kterými jsem žogloval před Notre Dame. Také jsem se stal obětí hanebné krádeže. Ukradli mi mou nádhernou sbírku mých učených hlemížďů. Jakže? Těch nádherných hlemížďů, které jsi ukazoval po pouti? Cvičení hlemíždí, které vytvářely všechna písmena abecedy? Ano. Mí krásní hlavonozí měkýši mi byli odcizeni. Od té doby tonu v nouzi.
Napíme se! Píme! Abychom zapomněli! Neslezská věž je dneska nějaká stemnělá. Je rudá! Je rudá jako krev, která teče v jejich silných zech. Povídá se? Že královna Markéta Burgundská a její sestra Johanka lákají do věže krásné mladíky. Ano, ale nikdy se žádný z nich nevrátil. Rád bych podstoupil všechna nebezpečí světa. Bych mohl strávit aspoň jednu jedinou noc v Neslezské věži. Mohu uspokojit vaši touhu. Chci nám! Chceli nás váš přítel Kejklís Notodamský doprovodit, zavedu vás do Neslezské věže. Jdeš se mnou, kamarády? Jen pojďte. Čím více bláznu, tím větší legrace. A budiš! Se smiloradem odvahou se nebojím ničeho. Najde si vždycky cestu, jak se dostat z úzky. Pojďme, můj člun je uvázán dole u břehu. Na vaše, na naše lásky. A teď? A teď? A teď? Do Neslezské věže! Na místo. Má královna! Vážení přátelé, tento dialog nemohl být uveřejněn kvůli cenzuře. Vám autor omlouvá. Orgie skončena. Královna Markéta Burgundská a její sestra nás opustili. Jaká to nezapomenutelná chvíle pro ubohého pouťového šaška.
To mrtvolné ticho. Finč následuje po radostném jekotu a úpění orgie. Mí nevěstí nic dobrého. Je slyšet jen zlověstné šoupání scény o stěny věže. Slyším kroky! Mám strach! Pojďte za mnou, plýváci. Vyvedu vás z věže. Pojďme, sraní. A to je váš konec. Dopadl v sedě? Mám nápad. Nastav svou tvář na dosah mé pěsti. Zasadím ti přesně mířenou ránu do plného obličeje. Au! Dělají se mi jiskry před očima! Znamenitě! A teď? Zachyť se svou obratností žongléře jednu z těchto ksesajících se jisker, rozfoukej ji a budeme mít světlo. Jíždi. Četné lidské kostry pokrývají půdu. Chápu se! Neblhá Markéta předgazuje své milence svým burgundským hemížďům. Blíží se k nám s lítajícím blahem! Připomínají mi hemíždě, kteří mi byli odcizeni. Ale... Opravdu se nemýlím. Toť on. Toť Achilles. Achilles? Ano. Achilles to bylo jméno mého nejinteligentnějšího hlemíždě. Ale je to pravda. Ty růžky se na mě radostně chvějí. Poznal mě. Ale pak? Pak to jsou snad mý bývalí chovanci. Jste to vy, drazí přátelé? Pohleď! Všichni hlemíži se shromažují, lezou po zdech hladomorny a tvoří písmena. Jsou to oni. Přečti ten nápis, který utvořili, když se tak inteligentně seskupili. To jsme my. Řeči, nedíši, poznávám vás. Tiše! Slyším vdáče hlas ponocného, zvíme, kolik je hodin.
je druhá hodina raní. A nebo taky možná čtvrt na sedm. Přesně nevím. V každém případě, kdo spí, ať spí v pokoji. Kdo bdí, ať bdí taky, protože už mu stejně nestojí. Nestrácejme čas a vypadněme odsud. No ale jak? Vylezeme odsud vikýřem, který vede na cénu. Ale ten vikýř je 700 vysoko. Nikdy k němu nedosáhnem. Dosáhneme k němu, protože přiměl své bývalé kovance, aby provedli svůj nejnáročnější cvik, který vždycky budil obdiv publika. Jaký cvik? Schodiště ze šneků. A teď stačí jen vystoupit po tomto improvizovaném schodišti? Dosáhne vikýře, skočíme do scény a zachráníme se plaváním. A... No, spal? Ať bdí. Kdo bděl? Ať spí. Potom.